Už běžíme, už nahráváme. Musím mu tak potřebuje Bilderberg. Zamícháme se nenápadně. Your new world order will fail. Humanity will defeat you. You will be tried for betrayal. And we will stop the New World Order right here in Texas, ale to je nejlepší. Pánové, policie, to patří tady stranou. Buďte tak laskaví. Jo? Ano, taky. Tady na stranu. Nějaké doklady. Máte nějaké doklady u sebe? No, osobní doklady. Pás nebo občanky. Dobře, já to budu taky budu. No, že si oni budu. No tady na hradě vidíte nějaké pohoršení. No, je to normální. Já vám neříkám zločinu. Jak ty vaše doklady, ukažte mi vaše doklady. No samozřejmě. Vždyť jsem vám to řekl, tentokrát. Pohoršení nejednou. Ale nebylo to pohoršení. Tady nosíte nějaký kus Kus hadru nosíme, no. Prosím vás, nemusíte to natáčet. Ale můžu, ne? Můžu. Já vám říkám, užijte se v chráněném objektu, jestli vám to nedošlo. Zostavte to promítání. Já jsem teda chtěl zeptat jenom, co vás vedlo k tomu, že jste tady ostentativně nesli nějaký transparenty a vymálenou vlajku. Můžete mi to vysvětlit? Můžete mi podat rozumí? To je politický názor. Jaký? Vy tam máte nic jiného vás k tomu nevedlo. Já jsem nedohodl důvodu, ale na tom se takže dejte se na Reformy.cz, tam to máme pěkně srovnaný pohromadě. A vy jste teda představitelé nějakého společenství? Jsme neorganizovaní. Sešli jsme se tady dneska, protože přijel pan prezident, který ho nikdo nevolil. Zdali pak víte, kdo volil pana prezidenta Ramboje? No, to už, co vám k tomu budu říkat, co si k tomu já cítím, nebo vás nemusí zajímat. Já jsem tady jenom z toho důvodu, že tady se pohybujete po střeženém objektu a já vám říkám, tady není dovoleno žádný demonstrování. No, svým způsobem máte nějaký letáky, plakáty, kde je zakázané tady vylepovat, vyvěšovat, bez toho, aby správa Pražského hradu s tím nesouhlasila. A třeba tohle to můžu absolutně no, tady to je ta málo modrý zapravo. To je moje šálo.
Já si myslím, že vy rozhodně nechcem porušovat tady nějaký nařízení. Možná jsme to nevěděli, že tady kolegové asi nemůžou jít s transparentem. Jo. Tak už to balíme. Dobrý. Někdo mu musí říct, že tady není vítán. Když ti naši politici chtějí, aby jsme zaplatili za ty dluhy, které tam mají, tak když mu to neřekne pár lidí, aspoň tady, tak když oni nemají tu odvahu, tak to je těžký, že? Já vás chtěl jenom obeznámit s tím, že tady je zakázán demonstrovat. No ale víte, kolik po nás chtějí? 160 miliard, to bude náš příspěvek, pokud pan Nečas jim to takhle odkejve, tam byl pod kopcem, tak 160 miliard ještě k tomu 1,4 bilionu nám ještě přibyde na následující 2 roky, to bude ta díra, která tam přibyde. Když si podělíte milionem, tak zjistíte, že to je další 16 000 včetně kojenců a všeho, co tady máme. Takže jako, když mu to nejsou schopni říct oni, tak aspoň normálně lidi mu to musí prostě být schopni. Jako národ, tak ho vyvedeme dneska na hranicích, ho zatkneme a začíme tohle troška. Děkuji za informaci, my jsme ji neměli. My se omlouváme, že jsme to nevěděli, ale abyste věděli, proč to bylo teda. Jo. Tak jo. Ty transparenty, chovejte. Dajte to prostě nesouhlasu. Právě práva hradu. Tady je nějaký návštěvní řád, který to musí dodržovat a je to, říkal se to každýho sobě, ať už je to jednotlivec nebo nějaká skupina. Jo? Jenom proto jsem chtěl zjistit, co máte společného, když si Začíme se to říct za celou republiku aspoň teda. Pokuste se, ale za bránama pro ty ohradu, jo? Tak jo, díky, mějte se. Jo, jdeme do školu. Tamhle. Dobře, tamhle káru, to je to. Dáme do.